Ještě před několika lety tu byly bažiny plné komárů. A malá stanička, která se během posledních 20 let velice rozšířila. Koncem července a v prvních dnech srpna se jméno Čierna nad Tisou začalo skloňovat ve všech světových jazycích. 29. července sem přibyly dva zvláštní, ostře sledované vlaky. Jeden s československými výsostnými znaky, druhý se sovětskými. Do městečka se nesmělo a zvláště ne na náměstíčko ohraničené budovou nádraží a klubem železničářů, v němž je místní kino. Toto je ono místo X, kde se konaly s napětím očekávané československo-sovětské rozhovory. Celé 4 dny, kromě oznámení o zahájení jednání a jeho pokračování, nevyšlo odtud na veřejnost ani jediné slovo, kromě nepotvrzených zpráv zahraničních agentur. Československý rozhlas byl bez informací. Ani lidé vzdálení několik set metrů od místa rozhovorů nevěděli víc. Náš kameraman, který byl na místě od samého začátku, směl začít filmovat teprve druhého dne odpoledne. Bylo to v úterý 30. července. Zakončení rozhovorů posetnění. První vychází sovětská delegace. Za ní vycházejí naši pozdravovaní vzdálenými lidmi. Socialismus, spojenectví, suverenita, svoboda. To byl mandát, který dostala od obou národů naše delegace do Vínku. V těchto dnech se snad všichni obyvatelé celé naší republiky zajímali o to, jak dopadnou rozhovory v Černé nad Tisou. Pravidelný večerní odjezd sovětského vlaku přes hraniční čáru. Naši vždycky dlouho do noci diskutovali o společném postupu. A ráno znova. Jednání byla velice obtížná. Původně se předpokládalo, že potrvají pouze jeden jediný den. Napětí doma i ve světě stále vzrůstalo. Zahraniční zpravodajové nebyli do Černé vpuštěni. Několik kilometrů okolo byla hráz z příslušníků veřejné bezpečnosti. Jistý anglický novinář z Timesu se brodil močály, aby se dostal k cíli. Ale těsně před nádražím byl lapen a vrácen do kočic. Po vyčerpávajícím úterním jednání chyběl ve středu ráno v sovětské delegaci Leonid Brežněv. Ani Dubček nebyl později přítomen. Jak se ukázalo, navštívil nemocného Brežněva ve vlaku. Dopolední jednání bylo toho dne brzy přerušeno. Obě delegace se odebrali na procházku městem. Podaří se najít cestu ze slepé uličky? Vždyť tisková kampaň, která předcházela rozhovorům, nebyla příliš vybíravá. A v jednáních šlo v podstatě o právo Československa na samostatnou cestu k socialismu, odpovídající našim potřebám a tradicím, umožňující především rozvoj demokracie. Teprve v těchto chvílích se Dubček připojuje k oběma delegacím. Patrně jim sděluje zprávu o Brežněvově zdravotním stavu.
Jednání pokračují. Až teď přichází Brežněv s Dubčekem. Diskuse je i tady, jak vidět, oboustranně rušná. Poprvé v historii se k jednání sešla celá předsednictva dvou komunistických stran. Za sovětskou jmenujeme Podgorný, Brežněv, Kosygin, Suslov, Šelest a další členové i tajemníci. Naši Barbírek, Riegel, Bilak, Černík, Dubček, prezident republiky Svoboda, Smrkovský. Kolder, Švestka, Piller. Špaček, který přijel na jednání po automobilové havárii navzdory lékařskému zákazu. Dá se říci, že právo Československa na vlastní suverenitu a svobodu bylo ve vesnickém kině v Černé nad Tisou prozatím vybojováno. 3. srpna, jenom 2 dny po skončení rozhovorů, opustili také poslední sovětské jednotky naše území. Akční program Československé komunistické strany, který byl v nedávných dnech v některých spřátelených zemích napadán, by mohl být tedy splněn. Jediným oznámením z Černé nad Tisou bylo svolání schůzky signatářů varšavského dopisu o 2 dny později do Bratislavy za účelem podepsání společné deklarace. Pražské letiště těsně po skončení rozhovorů. Aby se vyhnuli přílišné pozornosti veřejnosti, přiletěli členové předsednictva a prezident Svoboda k opuštěné staré budově. Avšak také tady na ně čekali Pražané a především reportéři. Ty jitrnice nad jejich hlavami jsou mikrofony, které toho tentokrát příliš nezachytily. Všichni spěchali na další noční schůzku na ústřední výbor. Zdržel se pouze Smrkovský, který, jak známo, nastavenému mikrofonu neodolá. Budeme spolupracovat. Neobchodovat. Nejenom obchodovat, to také a dobře. Ale musím obchodovat. Ale i taky... Aby se stát postavili... Avšak ani on příliš neřekl. Dohodnuto bylo mlčení. Jako to bylo v 45. roce, kdy jsme si věřili. Děkujeme ti. Děkujeme ti. To je stálo slovo. To ti děkujem. Mezitím se zaplnilo Staroměstské náměstí. Lidé chtěli slyšet pravdu. Zapomeneme na to, že byla nějaká varšavská schůzka pěti, kde jsme byli. Ale také tentokrát je toho Smrkovský mnoho neřekl. Veřejnost chtěla slyšet jasnější slova. Já nebo taky odpovím, ale prosím vás, já nemůžu říct v jedné větě všechno. Ruci nás. Zrušená Bratislavská sobota 3. srpna. Byli tu zástupci všech největších světových agentur, novin a televizních společností.
300 metrů od místa jednání na Dunajském břehu u parku Odechu. Podobné scény se na tomto místě neodehrávají často. Všimněte si, jak se náš kameraman rasantně probojuje do středu klubka, kde jsou sovětští představitelé Kosygin, Suslov a Šelest. Ale pak byli reportéři odsouzeni k nečinnosti. Rekreační objekt ROH Královské údolí byl silně střežen. V 10 hodin dopoledne začalo jednání, na jehož výsledek čekal celý svět. Mezi zástupce 6 socialistických zemí smělo vstoupit pouze několik prominentních reportérů. Jednání mělo skončit už za 2 až 3 hodiny, okolo poledne. Skutečně v tuto dobu odjeli všichni delegáti na Bratislavský Slavín poklonit se památce padlých sovětských vojáků. Místo se stalo dějištěm velké novinářské bitvy, poněvadž to byla jediná příležitost, kde mohli západní novináři zachytit pohromadě všechny představitele zúčastněných stran. A tolik vysokých představitelů najednou, to se jen tak honem nesejde. I hned za položením věnců se však neodehrálo slavnostní zakončení s podpisy, ani manifestace, pro níž bylo postaveno v Bratislavě zvláštní pódium. 603 a zimy se vrátili znovu do Královského údolí a schůze pokračovala. Nervozita rostla. Za zavřenými dveřmi bojovali 3členné delegace o každou větu připravovaného prohlášení. Každou stranu zastupovali první tajemník předseda vlády a jeden poradce. Za nás to byl tajemník ústředního výboru, docent Mlynář. Josef Smrkovský opět neodolal a šel si popovídat s lidmi. Podepisuje na mapě místo svého rodiště. Na balkoně zotavovny ROH odpočívá prezident Ludvík Svoboda. Jednání se stále protahuje. Až do 7:45 čekali lidé na náměstí před novou radnicí na příjezd delegací k podpisu deklarace. Tak velkou slávu zažil někdejší primaciální palác naposled roku 1848, kdy tady uherský stavovský sněm odhlasoval zrušení poddanství. Dnes v tomtéž zrcadlovém sále zasedli k významnému aktu představitelé 6 států socialistické Evropy. Je to významná chvíle. Končí další etapa našeho polednového vývoje. Podařilo se nám pro tuto chvíli obhájit všechna cená 4S, za které se energicky postavilo celé Československo. Suverenitu, svobodu, spojenectví a socialismus. Unavený Dubček má právo na úsměv. A před radnicí čekali stále davy promoklých Bratislavanů. To čekání však stálo za to. Uzavřenou dohodu vítáme, což však neznamená, že máme před sebou cestu bez rozporů, potíží a problémů.